Zrovna jsem tak přemýšlela nad tím, že bych hrozně ráda vyrazila někam pryč. Někam, kde bych si dopřála relax, zacvičila si, šla na procházku, dopřála si wellness a právě jsem viděla u Aury, že takový víkend v listopadu pořádá. Bude to víkend s Aurou, který se bude pořádat na statku v přírodě a na programu jsou různé cvičení lekce, společné aktivity, seminář o výživě, procházky, dokonce i wellness a večerní posezení. A to zní fakt super. Víkend s Aurou se bude tedy pořádat od 24. do 26. listopadu na Vaňovo statku v Dubovicích. Pobyt bude zahrnovat 2 noci, polopenzi, 6 cvičebních lekcí, možnost relaxu ve výřivce, seminář o výživě, procházky a spoustu dalšího. Pokud i vám by se mohl takovýhle pobyt líbit, vyražte s námi a vezměte třeba i svou kamarádku, maminku nebo sestru a pojďte si s námi užít příjemný víkend.